Takže ahoj, vítáte dneska Supamob opět a dnes budeme reagovat na písničku od Central Gangu. V produkci to má vlastně, nebo v produkci, zastřešuje to novej label Most Wanted od Jana Stracha a my jdeme na to reagovat. To je vlastně naše první reakce. To je naše první reakce. Nebo nereagovali jsme? Ne, ještě asi na nic. Ne. Tak jo, my to nebudeme prodlužovat a jdem na to. Women dance to the OP. To je ten Šaka, jo, ten je fakt, ten je zajímavý, já si myslím, že ho čeká hodně slibná kariéra. Ještě jo, ten si myslím, Šaka nám ještě hodně ukáže. A no. Jakože je vidět, že mají brutální fakty ty prostředí, to no. Ústí. Jako já jsem se na to díval, tady by prostě rapér tolik nenašel. No. Vypadá jako, jak ten Paulus od toho, od ty Kašiho. Trochu jo, no. S Tripim, jo. No. Trošku jo, taky jsem si to vybavil. No. A i klip je, ale podobně. No. Přijde mi, že to je možná... Akorát místo čtyřkolek tam mají ty, no. Ale je to takový inspirovaný. No. A i prostředí, a i ty... Brýle, jak to má. Spíš ty stejný... Jak tam mají, jak jsou za těma kopcama ty obrázky, nebo ty prostředí jo, jako jo. Jejich, tak to tam tak trochu něco je taky, ne? Nějaký blesky tam lítají. No, tam jsou ty, no. No a to je jedno. Jakože je to tak trochu mě přijde inspirovaný, jo. Klip. Uh-huh. Jde padat těž, rej na priroli mi chabry, nebo drž piču a běž. Nikdy nic nebylo zadarmo, proto co máme jsme museli dřít. Dobře jsme věděli, nestačí chyt, moudře jsme zvolili kudy dál jít. Byly i doby, kdy nechtěl jsem žít, špinavý ponožky neměl co jíst. Štěstí, že vždycky tu byli mi psy, si žije rodina, pro ně bych chcí. Všude kolem bída, špína a prach, moje smrdi flexej, neznaj strach. Kažové má jedinej cíl, to je stek, love do kapsy a to kurva hned. My smrdi to berou za tím, co si sklap. Asi došli slova, zjistil si, že si kak. Zachovat si hrdost a radši už rev srát. Jsou studi kaba, tak ten si soblík sám. Davy, ara, ausek, more, sudety. Neposloucháš tracky, to jsou rakety. Radši lano na krk, než být jako ty. Toto sloka vlastně už zazněla v tom, v Sudetách. To teďka on rapuje. Úplně stejná. To je nějaký song? To ani no, taky od Most Wanted. Jo, jo, to je ten to první. No, jo. Tak to tam... Já jsem ho pořád neposlouchal. No. Ale já myslel, že má to, že nemá vlasy už. Nemá to dredy. To je asi předtočený. Asi jo, no. Radši pistol u hlavy, než kolem sebe kokoty. Davej ara, ausik, more, sudety. Neposloucháš tracky, to jsou rakety. Radši lano na krk, než bejt jako ty. No, jako zkvalitňuje se jim to, ta tvorba. Jako hodně. Dost jednoduchý, ale dost dobrý. Ne, ale jakože aj kam takže směřujou, že už to není takový jako low budget. No, přestává to být low budget. Tak je to moc denty, no. Přestává to být low budget a jako uvidíme, kam se budou ubírat v dalších letech. Uvidíme, co s Verčetým bude. No. Ale jako, no, je tam jako fakt velký potenciál
roste zase další velká rapová skupina podle mě v Česku. Jakože do, teďka bych řekl, že největší je fakt Milion Plus. V Česku? No v Česku, čistě v Česku. Pak Sergej, že to je sám o sobě, Viktor Šín sám o sobě velká hvězda. Pak Rychlí kluci. Rychlí kluci už začínají taky, ty jsou jako dost už velcí, že jako mezi mladýma hodně oblíbení. A Kasanova Labelo, ti mají taky svůj takovou svou stranu udělanou jako. A Die Mannschaft. A kdo je ještě takovej teďka? Teďka mě nikdo ne... Ale Beztag jsme někoho vynechali úplně zásadního. No, to je jedno. Tak Smek, no, ale tak ten má... Smek, no, jasně, tak jako hromadu ještě jich máme. Ale každopádně, jo, jako... Oni budou jako vydávat pod tím Most Wanted? No furt ne, tak tam... Nebo... Tam prostě tam asi... Grand Strax si asi... Spíše, no. To mě zajímalo, jak jim to funguje, jako... A i Kontrafakt už kdo vydává. To platí, jako jestli to... Platí jako on, nebo pod kým je to na Spotify tohle, tenhle track teď? Jako Most Wanted má na Spotify svoje, to svůj účet? Myslím, že to je, co to nevím. Myslím, že to má normálně i Central Gang, takže pod sebou. Takže závěrem, za mě jako takový pohodový track, klip parádní a podle mě jako fakt tady roste jako další silná rapová skupina, která bude potahaná jako celkem Milionem Plus, si myslím, nebo už je. Robinem Zutem, no. Ale jako to není jako nic špatného, jo, tak samozřejmě někdo to musel načít. Hmm. A teď se jenom budou podle mě dostávat k širšímu furt publiku a víc prostě, no. Což je dobře. Takže pokud se ti video líbilo, tak dej like, nebo nás můžeš sdílet. A u další reakce nebo u newskách. Ahoj. Čau.